váma. Nechodím tam. Jak vidíte, máme tu po nějaké době zase milého hosta, kterým není nikdo jiný než Kačka Kohoutková. Ahoj, Kačko. Ahoj. S ní si budeme povídat o novém hororovém počinu od Junjiho Itoa. Že ty jsi zase nečet scénář. Není to hororová manga, ale je to autobiografická manga o jeho životě se dvěma kočkami a s jeho manželkou. Kačko, prosím tě, ty máš kočku? Nemám, ale hrozně bych chtěla, ale už mám vybranou, očkej. Ukaž. Hezký. No, ona má pacičky, ježišmarja. Už letos v listopadu se vrátí Brie Larson, co by Captain Marvel, a Iman Vellany, co by Miss Marvel. Ale v rámci této kočičí epizody se zaměříme na to, co je opravdu podstatné. Objeví se i Goose? Ano, objeví. Podle tvůrců ale došlo k přeobsazení rolí. V původní Captain Marvel hráli Goose hned 4 kočky. Každá měla talent na něco jiného. Jedna se nechala držet, druhá byla roztomilá, další zvládala rozhovory s novináři na premiéře a tak dále a tak dále. V Marvels se o roli Goose budou dělit 2 kočky. Nemo a Tango. Jaké jsou jejich specifické talenty, zatím není známo, ale máme spíš takový pocit, že k přeobsazení došlo ze zcela jiných důvodů. Možná to mělo něco společného s okem Nicka Furyho. Nejslavnější komiksová kočka? Tak tady je odpověď předem jasná, Garfield. A právě jemu jsme věnovali jednu z epizod komiksového smeše. Připomeňte si, proč je tenhle líný, nenažraný a cynický kocour všemi tolik milován. John Constantine to věděl. Kočky jsou splozenci pekla. To nám ovšem nebrání v tom je milovat. Tahle roztomilá zvířátka mají spoustu specifických vlastností a občas dělají dost děsivé věci. Jako třeba to, když ve 3 ráno upřeně hledí do prázdného kouta a mňoukají, jako by tam něco bylo. Samozřejmě, že nebylo. Občas to ale vypadá, jako by viděli do další dimenze. Všechny tyto a další vlastnosti se staly inspirací toho nejpovolanějšího komiksového autora v hororovém žánru. Junji Ito napsal a nakreslil horor o kočkách, i když ne tak docela. Junji Ito se u nás už stihl stát legendou. Je to člověk, který nám představil japonský horor v tom nejlepším světle, nebo spíš temnotě. Veškeré jeho komiksové knihy byly už dotiskovány, některé i několikrát. Ať už jsou to bizarní ryby, povídkové balonky oběšenců, příběhy z města ovládaného spirálami, nazvanými samozřejmě spirála, nebo povídky spojené nesmrtelnou a děsivou femme fatale jménem Tomie. V jeho díle se spojuje tajemnost a cizost povídek H.P. Lovecrafta se zálibou v deformování těla Cliva Barkera, ale přitom je vždycky neskutečně originální. Jeho síla je v tom, že se nesnaží být realistický. Ovšem tento kultovní autor má kromě vyvolávání strachu ještě jednu vášeň. Kočky. A proto si mezi vším tím děsem udělal radost a nakreslil něco naprosto atypického. Autobiografickou komiksovou knihu o svém životě se dvěma kočkami. Komiks, ve kterém nejsou žádné bytosti z neznáma, žádné skryté běsy a žádné příšery. I když je nutné říct, že příběhy o soužití s kocourky jménem Jon a Mu odkrývají strašlivou pravdu. Chovat kočky může být nejen strašidelné, ale někdy i vysloveně o rozum. Řeší se tu vlastně ty nejobyčejnější věci, které zná každý milovník koček.
výstavbu prolézaček, boje o kočičí náklonost, cvičení se škádlítkem, hledání ztracené kočky, snahy marné naučit kočku nějaké disciplíně. A celé je to rámované příběhem Junji Itoa, který původně kočky vůbec nechtěl a postupně se na nich stal téměř závislým, dokonce až tak, že se nechává fotit s velmi nehororově vypadajícíma kočičíma ušima. Tahle kniha, která představuje ikonického autora ze zcela jiného úhlu, u nás vychází v rozšířené podobě, doplněná i o rozhovory s autorem, fotografie, takže můžete posoudit, jestli jsou i v reálu kočky tak děsivé, doslov od Itoovy manželky a krátký komiks zachycující další epizodu života s kočkami. Žít s kočičkami je občas horor, ale pokud jste si to sami zvolili, nejspíš nelitujete, stejně jako Junji Ito. Tento týden hrajeme o komiks Kočičí deníky. Soutěžní otázku najdete v popisku videa, přejeme hodně štěstí. Kočky jsou... Hej lidi, co se děje? My se tady snažíme točit. Ale tam je démon! Jaký démon? Jmenuje se Nobis. Je to démon, proč ho se brala? Ty sem taky vodíš své děti. Kde je Nobis? Oj, upustíte mi! Dnešní činaně, čičinaná epizoda je u konce. Doufáme, že se vám líbila. Jestli jo, dejte nám odběr, dejte nám like. Nezapomeňte na naší soutěž a my se budeme těšit, jestli kocour dá, za týden zase naviděnou.